Chceš koupit nebo prodat coiny FIA FC24? Tak naši stránku fifacoin.com a zadej kód CASTER pro 5% slevu. Navíc pro nově registrované uživatele platí stava 7% na první objednávku. Nakupuj na vlastní riziko. Zdravím, zdravím dámy a pánové, já vás vítám u nového videa a dneska si vyzkoušíme dvě nové posily, protože tyhle ty posily opravdu stojí za to. A ano, opravdu stojí možná i víc jak 9 milionů, možná míň. Teď si úplně nejsem jistý, každopádně Thierry Henry a jeho nová Icon karta, která má 4-kový skilly, 5-kou slabou nohu. Neskutečná karta, playstyle plus na finesy, playstyle plus na svižnost, na eleganci a na první dotyk. No a k tomu ještě Zinedine Zidane, umístěná střela plus, dloubáček, dlouhá přihrávka a R1, aka techničnost. Jako tohle to bude něco naprosto neskutečného. Já už jsem s ním odehrál víkendovku a musím říct, že ten Thierry Henry je naprosto neskutečný. Ten Zidane tam ještě nevím, tam je pár otazníků, ale snad je dneska vyřešíme a snad Zidane zahraje pořádně. Budu moc rád za like na tohle video a samozřejmě budu moc rád, pokud ty zvážíte odběr, protože každý den vychází nový videa. V komentáři potom máte odkaz na můj nový YouTube kanál, kde se věnuju reálnému fotbalu, tak taky budu moc rád, že nám podpoříte. Teď už ale můžeme jít na video a jdeme si ukázat v akci tyhle dva gouty. První zápas proti nám bude Peter Schmeichel, Van Dijk, Ruben Diaz, to je docela solidní týmeček, Simon Stunes, Garnacho, akorát Basic Lampard, to úplně nechápu, ale ten zbytek týmu, ten je velice solidní. Tady je hnedka Thierry Henry, ale my ale nahráme pod sebou, že nebudeme hamounit a Darwin Nunes dává hnedka první gól. Druhá minuta utkání a my jdeme do vedení 1-0. Musíme trošičku potahat i nějaký akce s tím Zidanem, takže počkej, Zidane, pojď vybojovat balón, tak úplně ne, možná tady Darwin Nunes uteče a srovná hnedka na 1-1. Počkej. Schmeichle, ty tvoje zákroky jsou někdy hodně jakoby divný. Zinedine Zidane, počkej, my to chceme na finesu, musíme tady nějak jako zamotat, aby to nebylo úplně obvious. Počkej, Zidane, Ježíš Maria, on nás tam úplně napadá. Tak druhý pokus, Zidane. Zidane finesa, já to špatně natajmuju po takový době, ale ne. Thierry Henry, kámo, on je hrozně mrštný, naprosto neskutečný. Henry, penaltička ne, Ruben Diaz podle sudí čistě a tak bohužel penalta nebude a takom Van Dijk. Thierry Henry, jeden step over a už utek celý obraně, dáme si finesku. Já jsem to tady zadrbal, šel jsem moc blízko. Thierry Henry opět step over a opět zdrhá Ruben Diaz, ho musel faulovat. Ten Henry prostě, to je neskutečný. Henry se skvěle vymotal, ještě jsem to natajmoval opět špatně, ale i tak ta finesa byla naprosto neskutečná a skončila jenom těsně na tady velká chyba. Henry, počkej, step over, dáme si šajtličku, on movuje a díky tomu vyráží na další růžek, ale ten tlak je tady naprosto neuvěřitelný. Thierry Henry na zelenou, břevínko, ale nádherná finesa Thierryho. Thierry Henry, kámoš Michael se vychytává, to vypadá, jak kdyby ten Henry byl dřevák, ale fakt věřte mi, on byl naprosto neskutečný. No a pojď Henry, utekom už to musí být tvoje, teď už to musí být tvoje Thierry Henry, no konečně, levačkou dává gol na 2-0, Thierry Henry opět zdrhnul obraně, no a tady přichází rejčky dneska v prvním zápase. A Thierry Henry tady měl opravdu nespočet šancí, škoda, že ten Zidane zatím je pořád takovej nevýrazný. Druhý meč, Dudek, Ramos, Guardiola, Hernandez, Bernardo Silva, Rice, Kroos, Puškáš, Depay, Rafinha. A on má krose, on už má vlastně celou sezónu, no to snad ne. Mně chybí třeba 15 levelů reálně. Jak jste na tom vy v sezóně, kolik vám chybí do konce? Rafinha, Puškáš, 1-0 prohráváme, na Puškáše se moc těším. Kámo, ten Henry je insane, ale nedostal se ke střele, ale počkej, jak se brát pokračuje. Darwin Nunes, bol roleček, 1-1 srovnáno. Mimochodem ten Darwin taky naprosto úžasný, takže doufám, že to všichni udělali, protože ta karta. Wow. Myslím, že není dokonce vyšlo i video, dokonce nejsem jistý, ale myslím si, že jsme ho dělali. A jako podle mě dostane ještě plus jeden rating a pak bude naprosto nechutnej. Darwin na Garnacha, obíháme golmana a jdeme do vedení 2-1, Alejandro Garnacho. Garnacho na Henryho a Thierry pojď, klidně si to dej na finesu, ty ono zmátni ještě jednou na finesu, ale ne, opět zblokovaná střela Thierryho Henryho. Darwin Nunes v úprku. Darwinos, jak to vyřešíme, já to asi zadrbal, yes, já jsem to bohužel zadrbal, on na mě vyběhnul, potom šel zpátky, mě to zmátlo a bohužel to dopadlo, jak to dopadlo, to byla moje obrovská chyba. No a pozor, fuprku opět Thierry Henry, jak to tady tentokrát vymyslíme, zkusíme prostě finesku, Thierry Henry, další nádherná finesa na zelenou, vedeme 3-1, ale ten Zidane to kolik stojí, tak prostě ani dopředu, ani dozadu, moc ho tam nevidím, ale Henry asi jako nejlepší roťák, kterýho jsem hrál. Thierry Henry, kroketa, ježiši Maria, viděli jste, jak je obratnej, jak je mrštnej, to je naprosto neuvěřitelná karta,
Pokud máte kojiny, hledáte útočníka, kupte Tierianryho, protože kamarádi, tohle je prostě totální bestie. Petrček, Carvalho, Araujo, Bernardo Silva, Garnacho, Forlán, Núñez, Barkova, Sabitzer, solidní týmeček, opět je daleko docela v sezóně, ale my máme Thierryho Henryho, ale hlavně toho Zidana, který už musíme jakoby nějak ukázat a vymyslet si nějakou novou, udělat si nějakou akci, nějaký prostě solíčko, finesu, zatím nemá snad ani střelu podle mě. Forlán, já jsem to čekal, ale podrázek, ale výborný Saliba. Garnacho tady běží dobrý kůl, ale absolutně nikoho tam nemá, jenom Xavi Simons, jeden step over, vrátíme to, tady úplně prázdná brána, 1-0 vedeme, Alejandro Garnacho. Výborně vyřešená situace, takhle se to má dělat. Thierry Henry, co vymyslíme, nahrajeme. Nahráli jsme možná pozdě, tak nakonec ne, Darwin Núñez, 2-0. Nakonec se tam Thierry Henry načasoval naprosto přesně. No Zidane, ty vole, jak on se tam proběhl, já už to by asi nemám slov. Garnacho, opět vysuneme Henryho, Henry zdrhá. Thierry Henry, ježišmarja, počkej, on má podat balona, ještě k tomu dává gol. Thierry Henry, 3-0 v 15. minutě, ale prostě on nejde odstavit od míče, nejde prostě. Zidane, že by konečně něco... Zidane, ježišimara, Zidane, to bylo neskutečný, Zizu dává svůj první gol, 4-0 v tomhle utkání, kamarádi, Zizu to tam prosoloval, prokličkoval naprosto neskutečně a ještě zakončil šajtlí. Ale já bych hodně chtěl samozřejmě ještě vidět nějakou tu finesu, že to musíme vyzkoušet. Thierry Henry opět step over, opět tady běží naprosto sám, finesa 5-0. 22. minuta utkání, tady to jenom ukazuje, jak moc silný ten útok je, že tam Darwin Núñez a Thierry Henry. Wow, to byl dobrý signál. Nakonec tam ještě skoro byl vlastňáček, ale dobrý, přežili jsme to a tak stále vedeme 5-0. Tady už je opět Thierry Henry, který udělal step over, opět běží sám Thierry Henry. Odmítnej Carvalho, no to je jasný, udělá se takhle bolrolek, zakončí finesou, na který má PlaySide Plus a my jdeme do vedení 6-0. Núñez, Garnacho, Thierry Henry, to jsem se ustřelil, to jsem se ukvapil. Xavi Simons, Darwin Núñez, Henry. To mohlo být stopový. Zidane, finesa na zelenou, konečně taky máme finesku od Zidana a nebyla vůbec špatná. Zidane, ta střela, kámo, já jsem držel R1, by to byla zase finesa a to moc jako finesa nevypadalo, co si budeme. Na přímách, které máme Sabitzera, on nám pohnul s golmanem, teď on ho zase ale vrátil, tam co nám s tím golmanem dělá. Vystřelíme to na stranu prostě golmana, Sabitzer a jeho přímáček. Petr Čech vyráží, Darwine, pojď, Darwine. Škoda. Ajajaj, Darwin Núñez. 6-1, Darwin si dává gól. A dokonce i oslavička, škoda, že to nebylo gridy. Thierry nedošáhne, to je škoda, kdy mohl dát ještě jeden řebíček do rakve na konci prvního poločasu, ale bohužel nedošáhnu na balón. Barkola, můžem na zadní a ježišimaria. Co jsem si to právě dal za vlastňáka, to snad ani není možný. Já mluvuju na zadní schválně, to bych zamezil gólu, no a stane se tohle. Jak je to ten stav vůbec možný prostě? Tady už je ale Thierry Henry. Thierry Henry 7-2 netka z kickoffu. Darwin Núñez, hodíme tam, ajajaj, to byl fauliček, Karčaový dostane redku, je to tak, sudí tam redku, soupeř zavol pauzičku a počkej, on dohrává i s červenou v zastavu 7-2, no tak to jsem snad ještě asi neviděl, počkej, dává znova pauzu, přijde to RQčko nebo ne? A my teď jak máme další přímák se Sabitzerem, tak jsem zvědavý, jestli to teďko náhodou nevíde. Sabitzer, ne, nechoď ty tyči, výborně, už je pryč, Sabitzer střílí, Petrček vyráží na roh. A Zidane si udělá opět slalomek, ano, teď uděláme kličku a vyšleme tam finesu na červenou. No počkej, během tý střely padlo RQčko, když jsem se ani nekoukal, kde jsem měl hlavu v dlaních, tak přišlo RQ, tak dobrý, přeci jenom to týbek vzdal. V dalším zápasu proti nám vstoupí docela Zico, wow, Zico, Rafinha, Balak, Araujo, Nabatle, Schmeichel, Saliba, Theo Hernandez, jako tady ten týmeček je víc než solidní. Ale my máme víc než solidního útočníka a tím je Thierry Henry a nikdo jiný. Henry už jede bomby, ježišmarja, co tam zase provedl s těma dvouma hráčema, to bylo neskutečné. A tady je Darwin Núñez, který dává netka gol na
2-1-0 po tom, co tam Andrej totálně zrušil a odstranil ze hry dva obránce. Myslím, že to byl Tyrané za Saliba a tady přišlo další RQčko. A tak si dáme ještě jeden zápas. Alisson, Cafu, Garincha, Hernán Martínez, Nkunku, Foden, tady ten týmeček je nic moc, takový docela už zastaralej a dekon v době eura už jako chtělo by to podle mě lepší karty. Týpek to asi nebude zrovna dvakrát hodně hrát. A my tady zkoušíme náš kickoffek, Darwin, to je penaltička v 50. sekundě, Alisson dostává žlutou kartu, no a Zidane dává pravý horní roh, nádherně, Zinedine Zidane dává další gol v tomhle videu, to jsme potřebovali dokonce v prvním minutě utkání, no wow. Thierry Henry, finesa na zelenou! Čtvrtá minuta, Thierry Henry dává gol na 2-0. Ty jeho finesy, kámo, to je něco neskutečného. Thierry Henry sekne, další finesa na zelenou! Dámy a pánové, Thierry Henry 3-0. Wow, wow, wow. Rovnou RQčko na tvrdo, týpek na volenou pauzu, ale nakonec prostě totálně vyrageoval. Takhle praštil do PSK a to se vyplo. Takže my slavíme rage quit na tvrdo ještě před pauzou. Teď je ale čas Zidana a Andriho ohodnotit, no a začneme třeba s Zidanem. Upřímně jsem o té karty, když vidíme tu cenu na trhu, která je asi 5,5 milionů, čekal něco víc. Má playstyle plus na finesy, ale sami jste mohli vidět, že ty finesy tam úplně nelítají a nejsou dost tak dobrý. Když to srovnáme třeba s těma, jaký má Andri, tak to je naprosto nesrovnatelný. Ta jeho podpora útoku i obrany je taková prostě, on je jakoby nikde. On tam prostě je, ale zároveň tam není. A nevím, jak to vysvětlit, prostě je takovej duch. Nemastnej, neslanej. Ty staty jsou insane, ta karta stojí 5,5 mega, ale prostě upřímně... Já mám teďkon úplně smížený pocity, protože prostě jsem měl hroznou radost, jsem tu kartu viděl, no ale teďkon vůbec z něj tu radost nemám. Z koho ale radost mám, tak je Thierry Henry, kde je naprosto neskutečný. Ty finesy, jak mu tam lítali, mohli si to vidět, to je prostě symfonie, to je nádhera a já jsem z toho velice nadšený. Thierry Henry má v tomhle tom týmu 32 zápasů, 57 gólů, 26 asistencí, z toho přišlo hodně rage fitu, dostavu 1-0 nebo klidně i 0-0 a jako Henry je fakt top tier útočník a pokud máte ty coiny, tak neváhejte a běžte do Thierryho Henryho, protože to je naprosto neskutečná karta a upřímně to fakt nejlepší roťák, kterýho jsem hrál, ale to neznamená, že za týden třeba to nebude někdo jiný, protože vychází právě nový a nový karty. No a co je taky důležité říct, tak ještě nemám Ference Puškáš, na kterého se moc těším, no a doufám, že ho vůbec získám, že to stihnu. Budeme doufat. Každopádně dámy a pánové, pro dnešek to bude všechno. Já doufám, že se vám tady ten výkon Andriho líbil. Věřím, že ten výkon Zidana asi moc ne, ale ten výkon Andriho opravdu stál za to. Budu moc rád za ten like a samozřejmě pokud vážíte ten odběr, protože každý ráno teďko vychází nový video. Vy co ještě chodíte do školy, tak užívejte prázdniny. Teďko máte samozřejmě víc času na to sledovat moje videa, za což jsem moc rád, doufám, že tak učiníte. No a samozřejmě dole v komentářích, nezapomeňte, jak už jsem říkal, je tam odkaz na můj druhý YouTube channel, který je nově založený a vedu tam ráno fotbal, tak budu rád, že tam podpoříte, běžte tam. Budu se tam na vás těšit a čekat na vás, takže tam fakt doražte. V popisku máte odkaz na můj Twitch streamu, moje Hero Hero, Instagram a TikTok, tam mrkněte, sledujte mě, vidíme se opět zítra a čágo!